Hele, pojďte zpátky. Jedunek. Elinka, Eli, a ještě kulka, a ještě kulka, no, Elina. Ejronku, fuj. Ejro, fuj. Ejrone. Tak pojď, pojď, pojď. Eli. Šikovná je. Pojďte do Chňové. Nesou, viď? Tak jdem, jdem, jdem. Hej. Poběž. Tak jdeme, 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 jdeme. Poběž. Poběž. Tak jdem. Katrin, Agnes, Clementino, jdeme. A jsou šikulky. No běž, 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 jdeme, jdeme, jdeme. Hodný buďte. Co si to děláte, ne? Ten domů, jo? Pomaličku. Tak jdem. Se takhle zlobíte, jo? Tak pojď. No, pokračujte. Oni přijdou. Pojď, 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 pojď! Dělej! Dělej! Okamžitě! Jdeme, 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 jdeme! Tak pojď, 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 pojď!
Pojď. Jdeme. Klementino, pojď. Agi. Ať mě hapáš. No. Tak pojď. Pojďte. No. Vy opravdu by se zasloužili. Nikam nechoďte. Pojďte. Elinka. No, jsou šikulky, Jironek, ano. Ten je hodný. Ano. Klementino, pojď už na cestu, pojď. Pojďte. Pojďte na cestu, pojď. Agi, pojď ke mně už, pojď. Agnes, slyšíš? Agneso. Tak pojďte. Tak jdem. Ejronku. Ejron, pojď. Jdeme. Ejrone.